Téměř 400 listnatých a 20 jehličnatých stromů vysázeli v posledním čtvrtletí roku 2013 technické služby Otrokovice. Ve městě také přibylo 1040 kusů keřů. Město Otrokovice tímto krokem udržuje stav zdravé zeleně ve městě. Množství zeleně pomáhá zvyšovat kvalitu životního prostředí a také výrazně přispívá k příjemnému vzhledu města, hlavně na jaře i v letních měsících. Každý rok rada projednává výkony technických služeb a rekapituluje to, co technické služby pro město udělají. Všichni ví, že technické služby jsou nepostradatelným jaksi orgánem nebo organizací města, protože samozřejmě se snaží všemožně vylepšovat prostředí. Nebudu mluvit o údržbě jiných prostor jako mobiliáře města a podobně, ale pokud se zaměřím třeba jenom na tu zeleň, která je v této chvíli relativně důležitá a zajímavá, tak já jsem si vytáhl jenom několik čísel, takže v loňském roce bylo vysázeno 1040 keřů. Vezmeme-li, že bylo vysázeno 406 stromů, byť na 196 přispěly organizace, různé podniky z toho důvodu, že tam došlo ke kácení a podobně, tak si myslím, že ta zeleň je ve městě na špičkové úrovni. A když se bavím s kýmkoliv, kdo přijíždí do města, tak všichni obdivují, v jakém stavu vlastně Otrokovice tu veřejnou zeleň mají. Takže se domnívám, že velký dík patří technickým službám. Další rozvoj cyklostezek a opravy chodníků jsou aktuálním záměrem otrokovických radních, kteří schválili peníze v objemu více než 400 tisíc korun na vypracování projektu, se kterými by se mohlo město Otrokovice ucházet o dotaci na tyto investice. Při jednání rady města jsme rozhodli o pořízení projektových dokumentací na 4 úseky cyklostezek v intravilánu města. Konkrétně bychom chtěli tyto 4 projekty rozpracovat do fáze nejenom projekčních prací a územního řízení, ale také stavebního povolení tak, abychom se s nimi mohli ucházet o dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury nejenom v roce 2014, ale také pro leta příští, případně i z jiných dotačních titulů. Konkrétně, abychom byli konkrétní, rada města schválila více než 400 tisíc korun na pořízení projektových dokumentací 4 projektů. První projekt je lidmi dlouho požadovaná a očekávaná dobudování cyklostezky směrem od kruhového objezdu v místní části Baťov dále do části Baťov až řekněme ke sportcentru Apollo, kde se napojí na cyklostezku, která směřuje dále až na Štěrkoviště. Tento úsek chybí ve městě a my bychom je rádi chtěli vyprojektovat, chtěli bychom je rádi dotáhnout do fáze stavebního povolení a s tímto projektem bychom se chtěli ucházet o dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Druhým projektem, o který bychom se chtěli ucházet o dotaci ze SFDI, je projekt řekněme, v místní části Střed bychom chtěli všechny ty doposud využívané trasy, kam lidé jezdí na kole, zbezpečnit tak, aby jsme udělali páteřní síť středem cyklostezek, které budou směřovat na cyklostezku, kterou teďka stavíme, a to je cyklostezka Otrokovice-Zlín. Takže hovorově řečeno, zkapacitnit Střed tak, aby lidé ze Středu, z místní části Horní i Dolní Střed, dokázali jet na kole a napojit se na cyklostezku Otrokovice-Zlín. Toto je druhý projekt, s kterým bychom se chtěli ucházet o dotaci v rámci Státního fondu dopravní infrastruktury. Třetím projektem, který děláme, jak se říká, do šuplíku, ale to zatím s ním nevytáhneme ven směrem k dotaci, ale chtěli bychom ho mít připravený kompletně, jak se říká, v mašličkách, je projekt dobudování lávky přes řeku Dřevnici v místní části Baťov, kdy kdo jezdí na kole kolem technických služeb, kolem areálu nechválně proslulé kafilerie a dál chce směřovat na cyklostezku směrem do Napajedel, tak musí překonat řeku Dřevnici prostřednictvím takového mostu, který tam je a není přímo uspůsoben pro cyklodopravu, a my bychom chtěli udělat alternativní přechod tak, aby tam prostě bylo uspůsobeno pro cyklisty. To bude mít náklady někde kolem 6 milionů a chtěli bychom to opět připravit projekčně do fáze, abychom se s tím ucházeli do dotaci. Posledním projektem, kterým bychom se chtěli ucházet do budoucna o dotaci, je vybudování cyklotrasy a cyklostezky kolem Barumu Continental a kolem navazujícího areálu letiště, tak, aby ta doprava po ulici objízdná byla pro motoristy plynulá a pro ti, kteří jezdí na kole, aby prostě měli zkapacitněno a mohli tam jezdit. Bavíme se třeba i o teplárně a o dalších podnicích, které tam působí a do kterých jezdí stovky či tisíce lidí denně, buď autem nebo pěšky. A my bychom chtěli, aby jsme je dostali i na kolo a jezdili i třeba v letních měsících na kole. Takže to je projekt, který bychom chtěli opět připravit s cílem potenciálně získat na něj dotaci.
Souhrná výše všech projektů, které bychom chtěli realizovat za pomocí přispění dotací buď z FDI nebo evropských či národních dotací, je kolem 34 milionů korun. A pevně věříme, že se nám v roce 2014 podaří získat dotaci na námi vytipované projekty, které přihlásíme, a poté v dalších letech na další projekty, tak abychom to všechno dobudovali. Gymnázium Otrokovice pořádá tradiční dny otevřených dveří. Při nich se mohou děti i jejich rodiče seznámit nejen s výukou, ale i s prostory školy. Gymnázium Otrokovice jako každý rok chystá dny otevřených dveří. Dny otevřených dveří se budou konat teď 6.2., což je ve čtvrtek, a následně 22. Dny otevřených dveří konáme pravidelně z toho důvodu, aby zájemci o studium měli možnost se podívat do školy, podívat se, jak škola vypadá, jakým způsobem funguje, dostanou všechny informace, které jsou potřeba k přijímacímu řízení. Nutno pozvat ještě lidi na GoFest, což je zajímavá akce, protože to je akce, kterou organizují studenti. Zájmem té akce nebo cílem té akce je seznámit veřejnost s děním, které se na škole děje, a a priori s aktivitami studentů ve formě různých hudebních vystoupení, eventuálně módní přehlídky či výtvarných aktivit. Podmínka vystupujících je jedna jediná, mohou vystupovat jakékoliv soubory, které jsou složeny alespoň z jednoho našeho studenta, to znamená, přichází sem samozřejmě i lidé z jiných škol či z veřejnosti a mají možnost v době toho festivalu vystoupit. Pokud bychom se vrátili ke dní otevřených dveří, respektive ke dnům otevřených dveří, co všechno tady budete ukazovat budoucím potenciálním studentům? Pokaždé, když běží den otevřených dveří, tak má nějaké doprovodné akce, to znamená, kromě těch informací samozřejmě studenti uvidí vybavení školy, mají možnost pracovat na počítačích, v tomto případě se bude zpracovat nějaké digitální fotografie, uvidí pokusy z fyziky a podobně, ale mimo jiné nabízíme i výtvarné aktivity tak, aby studenti měli možnost, nebo budoucí možní studenti měli možnost se seznámit vůbec s kantory a s děním ve škole. Je to neuvěřitelné, ale už 46 let Radim Hladík, jeden z našich nejlepších kytaristů, vede soubor, který patří k takovému tomu nejlepšímu zlatému fondu naší rockové hudby. Přijedou k nám 20. února, aby vám zahráli vlastně celý průřez tvorby od slavného Slunečního hrobu až po dnešní nové kompozice. Takže budeme se na vás těšit ve velkém sále Otrokovické besedy. Přijedou vlastně v té restartované, nebo přijedou vlastně v té reformované podobě, jak už ale jezdí zhruba posledních 10 let. To znamená, že už zde se nepotkáme s legendami typu Lešek Semelka nebo Oldřich Veselý, ale bude to ta kapela, která prostě hraje ten standardní materiál Blue Effect.